OK, takže čus lidi, já vás vítám u nového videa, tentokrát to bude nejpodařilý parkour speciál za jednoho odběratele. Za jednoho, to bude cringe, pičo. No nic, jdeme na to. Asi, možná zdechnu tady potom. Zatím čau. Dneska tady budu dělat parkour. To je jen taky ledajaký parkour. Je to parkour speciál za jednoho odběratele. Konečně mám odběratele. Jo, já mám takových 10. Až budu mít 20, tak udělám speciál. On má jednoho vole a má z toho narozeniny, Vánoce, svátek, Velikonoce a nevím co všechno. Tamhle. Tak tady nebo tamhle, rozmysli se. Jo, tam se bude natáčet. Tam je nějaký potůček. A jo, piče. Fuj, Takže jdeme na to. neukazuje se. Topové intro. Nevím, jestli to slyšíte, já to dám radši ještě na hlas. Jo. Když tak si to slumíte, víte co. Tak co děláš želečku, ty jo? No. Když je to pro nás, Jdeme na další. tak těch... Počkej. Tak tady... Jo, když to tím pádem děláš pro nás, je tam 3000 palců nahoru a 18 dislikeů. Tak když to děláš pro nás, tak se můžeš pro těch 18 000 lidí zabít, když to teda děláš pro nás. Zkus to. Stoupni si na lávku, ať se to chce vidět. Co si dělám ty pičo? Jsi pejča. Pojď, úplně. Kamo, Ublajda tady má držáček. to si stavíš do prdele. To ti nám bude tak akorát. Pusti mi ráno. Je máš uhnout. Jak blbý rozběh. Ty vole. Mám většina kamušů, která skáče ve třídě parkour a dali by to vole z místa normálně. Nepochopíš. Co to je dobrý tůlon, vole. Kámo, ty jdeš jak invalida. No, Možná v té invalidě jednou skončím. To je jasný. tak tam skončit. Ale stojí mi to za to. Jo, Dělám to pro vás. jo, Klidně pro vás skončím do invalidy. tak jo, Jo, tak jo. dávejte lajky, Ne, jestli se vám to líbilo. Jestli se vám to líbilo, tak jděte hezky do hajzlu. já se tam nevejdu. A teď. Překvápko. Třetí parkour v jednom videi. Wow. Jo, přece jenom je to speciál. Jo, takže on tam má 3 spoty a když se kouknu na tadyho, tak tam má 25 spotů. Akorát tam dělá Možná víc kvůli vám klik. vážně skončím na Tam invalidě. dělá. Ale dělám Počkej, vole. možná Jsem myslela, že je tam mrda. kvůli vám vážně skončím Vypadá na to tak. invalidě. Čum, a tady prostě tam dělá fliky, víš co, takovýhle. Dělám to pro A tady lajky, ten, dělám vole, to pro odběratele. jeden skok na jednom místě. Doufám, že na videu budu slyšet. Až moc, kámo, až moc. Ty spotky tom. Pojď, vidíme, čumíš na prdel. Boxerky, no. Boxerky. Máš, To nejsou boxerky, ale obé pro komfort. Pampersky. Tě jsou to boxerky a kušuj. boxerky. Jo, kušuj. To bude můj maskot. Meteorit. Jasně, By si měl seznamte mít se s vole novým za maskotem. maskota. S Rufusem. To je moc Ve nobil na speciálu jsme tebe. si představili novýho maskota.
Rufus, To je náš ten maskot, je na něj moc nobo. Rufus chcípnu. Vem si třeba žížalu, to by ti možná sedlo, dokonce je to i zvíře. hezky si ho schovám. Jo, tak asi budu Otykání snad spadne. až někdy spadne. Takže tohle je konec dnešního speciálu za jednoho odběratele. Tak jo, Dávejte lajky. nedám. Jestli dáte dislajky, tak jděte hezky do hajzla. Už to tam opakuješ to doluži. Uvidíme se u dalšího videa. Dělám to pro vás. Nazdar. Čus. No, lidi. Co si budeme namlouvat, sice jsem se u toho nesmál, protože podle mě to trolí, podle někoho ne, je to tohle jako dotočí, tak je mi z toho nablití. Každopádně pokud se vám video bude líbit, nebo líbilo, nezapomeňte dát like. Jestli dáte dislike, vole, tak běžte do hajzlu, jak to už říká tady ten. No jinak, každopádně budu rád za každý odběr, za každý palec nahoru. To bude asi všechno a zatím čau.